Tak ja pána Krause znám a uznávam, je to veľce prohranej a šikovný človek. A je mi cti, že tady môžu byť, samozrejme, som veľce rád. No tak v první řadě na Elan, jak ho znají. Je to obrovská show, 160 lidí staví 24 hodin scénu, všecko, 3 poschodová scéna, 160 W aparatúry, 10 kamionů, prostě šílenství, úplně všecko, co svět nabízí, tam je. No a my ještě. No, mobil mám, ale je zavřený hluboce v zásuvce vypnutý. Jednou za rok, když potřebuji někam zavolat, tak ho zapnu a jinak nepoužívám. Taky počítače a všecko tohle, to já vůbec. Já se bráním tomu masivnímu nástupu té techniky a všeho, se bráním, dokud se dá. Těším se na pana Krause. Doufám, že bude mít dobrou náladu.